Ten, kdo navštívil poslední říjnovou sobotu kulturní a společenské středisko Vltava při soutěži amatérských tanečních párů ve standardních a latinskoamerických tancích, byl nepochybně překvapen skutečností, kolik mladých lidí se touto velice ušlechtilou zábavou ve volném čase baví. V soutěžích skupiny B, C a D zde ukázalo svůj kolem 90 tanečních párů z celých Čech. Vedoucí taneční soutěže skupiny B a D, Karel Maršálek ze Struhařova, je odborníkem na slovo vzatým. Několik let vede se svojí manželkou profesionálně taneční školu v Benešově. Chápe jako nepsanou povinnost trvale rozvíjet společenský tanec mezi mládeží i dospělými a povyšovat kvalitu amatérských tanečních párů při pravidelných soutěžích. V Kraltech se tanečníkům líbí přátelská atmosféra, kterou zde pravidelně vytváří ředitelka kulturního domu Vltava Marcela Vondrušková se svou kolegyní Blankou Pokornou. Kralupské kulturní zařízení takovýmto akcím fandí. Je to jedna z možností, jak přilákat zdejší veřejnost na jedinečnou akci. Letos tradiční hlavní sponzor soutěže jejich přání nenaplnil, proto museli nepochybně vykonat mnoho práce pro získání peněz od jiných podniků a firem pro zajištění nutného zázemí pro soutěžící. Kategorii C řídila Jana Dětinská z Mělníka. Standardní tance se nejlépe vydařili dvojici Eliška Čerešňáková a Martin Pátek z taneční asociace a v latinskoamerických tancích si pohár vybojovali Klára Cihelková a Jan Marek ze Zbraslavy. V kategorii B porota přiřkla prvenství páru Veronika Vlčková a Pavel Listopad ze Strakonic ve standardních tancích a v latině byla nejlepší dvojice Pavlína Skokanová Erich Tikovský z STK Praha. Třetí příčku ve finálové skupině obsadil neratovický taneční pár Šárka Střížková a Vít Hospes. Letošní ročník Dvořákova poháru ve sportovním tanci se opravdu vydařil. Škoda jen, že se nepřišlo podívat více místních návštěvníků. Jistě by byli touto podívanou nadšeni stejně jako my.